Takže teďkom nám řekne něco, Josef nakládal ze svého lože o tom, jak napsat analýzu. A říkal jsi mi, Filip, proč jsem nedorazil? Ne, detaily jsem vynechal. Dobře. Tak ahoj. Je, už vás vidím. Ahoj. Ahoj. Já vás zdravím z Otrokovic. Jmenuji se Pepa Nakládal, kdo mě nezná. Chci se omluvit předem, že jsem nedorazil, ale přemohla mě nějaká střevní výroza a nemůžu se vzdálit moc daleko od toalety. Takže to dělám takhle domů. Tak doufám, že to zvládnem. Já jsem měl navázat na prezentaci paní Doničové, ale protože jsem ji neslyšel, tak ani nemůžu moc navázat a tak to udělám tak nějak naslepo. Tak uvidíme, co z toho bude. Tak moje prezentace bude o tom, jak psát a psát analýzu. Já se psaním analýzy softwaru zabývám už asi 5 let. Takže o tom mám nějaké znalosti a chtěl bych vám teďka říct, co všechno jsem za tu dobu, čím jsem si prošel a na co jsem přišel a proč si myslím, že to psát analýzu je fajn. O tom je teďka ten první snímek. Často se setkávám s tím, že lidi tvrdí, že analýzu nemusí psát, to není potřeba. S tím souhlasím. V případě, když se jedná o nějaké drobné projektíky, malinké webovky, tak tam to je fakt zbytečné, tam to člověk udrží v hlavě a je schopen udělat ten projekt nebo to zadání tak, jak ten zadavatel, ten klient. U větších projektů je to problém. Když píšu analýzu k softwaru, tak hlavně snižuju pravděpodobnost tvorby metodou tunel. Znáte někdo tu metodu tunel? Ne. To je taková skvělá metoda a princip je takový, že na začátku se udělá tým vývojářů, řekne se, co se má dělat, tak jako by úplně live. A teď všichni ti vývojáři, celý ten tým vstoupí do černého tunelu a hledají cestu z toho tunelu ven. A při tom programování nebo tom vývoji naráží různě do těch stěn a hledají to světlo na konci tunelu. Občas zabloudí, vrátí se zpátky, občas zapacknou. A někdy to světlo na konci tunelu najdou. To je v momentě, kdy to dokončí a to zaplaceno a ten projekt se podaří. A někdy to světlo na konci cesty najdou. A někdy to světlo na konci cesty je světlo proti jdoucího vlaku a ten projekt ztroskotá. Tak to je metoda tunel. Když píšu analýzu, tak si urovnám všechny ty myšlenky a ty požadavky od klientů. Když bych to vztáhl k tomu úřadu, tak já když přijdu na úřad, tak tam na mě krátka ten klient vyvalí spoustu požadavků a myšlenek a já potřebuji si to urovnat. A tomu mě pomůže ta analýza. Když dělám analýzu, tak se mi jednodušeji komunikuje následně s tím zákazníkem o tom, co řekl, že tam chce, co tam bude, jak to bude. Dokážu díky tomu snížit náklady na ten vývoj, protože krátka vím, co budu dělat. Vím tu maximální verzi toho zadání, co mám vlastně odevzdávat. A poslední bod, který mám tady napsaný, v momentě, kdy mám celkovou představu o tom, co má ten software dělat, tak to dokážu rozfázovat. Dokážu díky tomu říct, tohle to jsou základní vlastnosti toho softwaru, na tom budeme stavět, ty uděláme jako první a až budou hotový, tak na ně můžeme navolovat další a další věci. No, takový ještě podepě, že bychom našli asi víc, a myslím, že to stačí. Na tomhle snímku jsem se snažil nějak vyjádřit, o jaké té analýze vlastně mluvím, protože analýza jako taková, toho softwaru, má několik úrovní abstrakce. Ta analýza, o které mluvím, je ta úplně s tou nejnižší mírou detailu implementace. To znamená, je to úplně ten obecný popis
co to má dělat, že tam je nějaké tlačítko, které udělá to a to. Vůbec se na téhle úrovni neřeší, jak to bude vypadat, v jakém jazyce to bude naprogramované, jak to bude uložené v databázi. Takže je to fakt ta nejnižší míra detailu implementace. V podstatě se na téhle úrovni řeší, jak, teda, co vlastně to má dělat. Co to má evidovat, co se má ukládat, co má být výstupem, co má být vstupem. Takže o téhle analýze mluvím. Další úrovní té abstrakce je návrh, že konkrétní zadání tady se na téhle úrovni, jak budou vypadat obrazovky, jak budou určeny data databázy, jak to bude mezi sebou provázané, jaký budou primární klíče, v jakém frameworku to bude naprogramovaný. Takže tady řeším, jak to udělám, jak to zadání vlastně já zrealizuju. A potom ta nejvyšší míra detailu implementace je to kódování samotné, kdy v ideálním případě ten programátor dostane návrhy obrazovek, dostane uživatelské scénáře, dostane datový model a dělá už tohoto zadání. Ideální stav. Já jsem za tu dobu si prošel několika formami té analýzy. Úplně na začátku jsem to neřešil, přišel jsem ke klientovi, nebo když jsem ještě pracoval ve firmě, tak jsem přišel k zákazníkovi a teď nějak jsem ho vyslechl a všechno si to se snažil uložit v hlavě. A pak jsem přišel a řekl to těm klukům ve vývoji, co jsem zjistil, co to má dělat a začal se. Tohle to dobře nefungovalo, protože jsem spoustu věcí zapomněl po cestě. A hlavně spoustu věcí třeba jsem pochopil jinak, než ten klient myslel. Tak jsem začal psát poznámky do bloku. To, co ten klient řekl, tak jsem si zapsal, nějaké obrázky jsem si k tomu udělal a nad tím jsem pak to prezentoval dál klukům ve vývoji. Tohle bylo lepší, než to nechat všechno v hlavě a jenom o tom mluvit. Problém byl v tom, že těch verzí potom bylo víc. A ve firmě jich kolovalo taky víc. A nikdo nevěděl, která je ta aktuální. Tak jsem přešel na sofistikovanější způsob, začal jsem to psát ve Wordu. To bylo super. Velký pokrok. Napsal jsem si ty scénáře, tady mám na tom snímku jeden scénář, který se dotýkal softwaru pro evidenci nebo žádosti dovolené v jedné firmě. To je taková analýza už s návrhem skoro. Tohle to fungovalo dobře, já jsem tam psal různé ty křížové odkazy, takže bylo možno mezi nimi takhle různě se přepínat mezi těma scénářema. Bylo to bezvadně do té doby, než jsem to odprezentoval u klienta a on měl k tomu spoustu připomínek a bylo potřeba to upravit. Tady už jsem narazil, protože bylo těžké všechny ty souvislosti dohledat a upravit to tak, aby to na sebe navazovalo a aby to bylo konzistentní, tak jak to bylo v té původní verzi. Takže taky nic moc. Pak jsem objevil skvělý jazyk UML. Jenom se tam děláte někdo analýzy vůbec? Ne. Nikdo nic. A jo, jazyk jo. Jo, super. No, takže to jsou takové ty krásné kostičky, obrázky, kterýma se dá vyjádřit spoustu věcí, jak má ten software fungovat. A tohle to bylo pro mě fajn, ale zase tomu nerozuměl ten klient. Takže jsem přišel na to, nebo jsem se nechal poradit od moudřejších, že je fajn tomu obsat textové popisy. Takže tady v tom případě mám ukázku toho class diagramu a k tomu mám textový popis. A tohle to, když jsem odprezentoval pro klienta, třeba zase to vztáhnu k tomu úřadu a tomu úřadě, tak tomu rozuměli všichni. Bylo jasné, co se tam bude evidovat, jak to bude fungovat. Takže do tohoto stavu jsem došel a takhle to dneska dělám a osvědčilo se mi to, ale je to fajn.
Michal říkal, že by to mělo být takový praktické, ta prezentace, tak já tady mám ukázku toho postupu, jak vlastně tu analýzu zpracovávám a mám to stále i na určitý business proces, na tom, který jste dělal na tom úřadu. A ten se týká přípravy materiálu do rady nebo do zastupitelstva města. Paní Doničová mi určitě dá za pravdu, že to je celkem složitý proces, který zaměstnává spoustu lidí na úřadu. A myslím si, že je fajn, když na tom úřadu tomu mají nějaký specializovaný software. Já jsem totiž dělal v minulosti pro firmu, která něco takového dělala, tak proto o tom celkem hodně vím. A mám to tady nakreslené, nevím, aby vás tím seznámil, co to vlastně obnáší. Takže úplně na začátku, když se vytváří nějaký návrh usnesení, což je nějaký námět na bod, který se projednává na to zastupitelstvo. Třeba se má schválit nějaký prodej městské parcely nebo něco takového. Na začátku vzniká návrh usnesení, ten prochází nějakým procesem, vzniká program jednání, ten se právě zveřejňuje na webových stránkách města. Tady ta interakce s tím, co jste asi slyšeli před chvíli. Z programu jednání potom vzniká zápis, samotné usnesení, a zase zápis se zveřejňuje na webových stránkách města. Tak já jsem si to připravil ve smyslu, že by úřad vznesl požadavek, že by chtěli tohleto udělat elektronicky. Chtěli by na to udělat nějaký software. A co by, jak bych teda postupoval? Tak úplně v tom prvním bodě bych si našel ty zlaté procesy, co ten software vlastně má dělat. A tady v tom diagramu to jsou ty čtverečky v podstatě. Že ten hlavní, nějaký ten zlatý proces je tvorba návrhu usnesení. Další by bylo schválení návrhu usnesení. Další by byl program, vytvoření programu jednání, vytvoření zápisu. To jsou ty zlaté procesy. A ty bych si A k něm bych si našel ty use case, ty případy užití, ty use case. To znamená, co se v rámci toho procesu má vlastně dít, co má ten uživatel mít možnost v tom programu dělat. Třeba když vytváří ten návrh usnesení, tak má možnost vkládat k návrhu usnesení přílohy. Má možnost přidávat body. Tak, já to tady mám i přímo nakreslený Enterprise Architektu, ve kterém dělám ty analýzy. A ono by z toho vyšlo něco takového. Takže tohoto ten obdélník je jeden ten zlatý ten proces a ty bublinky, to jsou ty uživatelské scénáře. Takže tady mám ty interakce s tím uživatelem, takže je tady třeba registrování nového uživatele, přihlášení uživatele. A v každé té bublince je popsán ten scénář, co má ten software dělat, jak má na to zareagovat. V momentě, kdy ten uživatel klikne na vyvolá tu událost přihlášení uživatele, co se má dít. Tady napsané, nevím, jestli to vidíte dobře, je tady napsané, že se uživateli zobrazí nějaký přihlašovací formulář, že zadá e-mail, heslo. Potom, když to všechno dobře proběhne, ta registrace, tak mu dojde e-mail. Takže takhle by vypadalo zpracovaný ten první a druhý bod. Našel jsem zlaté procesy, tím jsem našel ty scénáře a vždycky k ní doplním slovy to, co to má dělat. Super, takže vím, co ten software má dělat. Vím, co má u mě. Potřebuju ještě vidět, které ty atributy mám evidovat v té databázi, co se má ukládat. A to u mě zase slouží ten class diagram, který může vypadat takto nějak. Tady v těch kostečkách mám zapsané veškeré ty atributy, které v rámci těch tříd chci ukládat.
já tady například přijdu uživatelský účet, vnímám atributy datum registrace, ID uživatele, celé jméno, no a ty šipky mezi tím vlastně označují ty vazby, včetně toho textového popisu. Mám zaručeno, když to takhle zpracuju, že budu ukládat a evidovat všechny atributy, které ten klient potřebuje. V případě ten úřad. No a takhle potom se zpátky vracím do těch procesům a hledám už ty detailnější případy užití a k tomu vytvářím class diagramy. A takhle to furt zemňuju, až dostanu jako na papíře nebo v té aplikaci reálný obraz toho, co se má dělat. A může to vypadat potom nějak takhle, jak mám v tom snímku. No a to je asi všechno. Díky! Ale tak já bych teďka čekal nějakou interakci, možná od paní Doničové, já totiž nevím, co jste jako projednávali, jestli to bylo úplně mimo mísu, nebo jestli na to můžu nějak navázat, nebo jestli vy to třeba děláte jinak, já bych byl rád, kdyby někdo něco řekl k tomu. Josef, jak dlouho ti to trvá? Jak dlouho vyvaříš na analýze času? Když děláš velký projekt, já jsem to počítal, i ty chytré knížky to nějak zmiňují, je to 40% z celkového času na ten vývoj toho softwaru, ta analýza. A děláš to kontinuálně, že děláš nějaké bloky, ty už dáš ke zpracování a děláš další analýzu, nebo to děláš všechno najednou a pak to předáš? Ne, dělá se to takhle postupně. No, to, totiž... no to pak záleží i na metodice, která se zvolí, jo? V případě agilních metodik to klidně může být zaběhu a zaběhu se to mění, že? V případě Google, který je dostačující pro většinu projektů ve státní správě, tak to je samozřejmě, měří se dodělat to, pak bude to. No. Tak, může to být i tak. Já jsem se většinou setkal s tím, že se nejdřív udělala ta analýza, protože se řešily peníze. No, a ten klient chtěl mít jistotu, že za ty peníze dostane to, co chce, takže se to dělalo, takže byla analýza a pak se začalo vůbec něco vyšívat. Jo, ty jsi říkal, že 40% z toho projektu, to znamená, že ta analýza stála tak čtvrtku, jako? Myslím, že špatně slyšel. Že jestli to bylo jako tak 40% z času, tak ta analýza stála tak čtvrtinu toho projektu, nebo... Jak je to finančně, jak se to řeší? Jak je to součástí toho projektu, ta analýza? No, tak přece ta cena toho projektu by měla být stanovena na základě toho, co ty jako zanalyzuješ, ne? Tak... Ano. Takže jako je cena za analýzu a potom cena za ten projekt podle té analýzy, ne? No, většinou je to jedna jakoby cena, protože... No, tak jako dokážu představit, že... osloví třeba ten úřad, konkrétně firmu, která vytvoří analýzu a dokonce se s tím i setkal, pak je jiná firma, která to zpracuje. Ale z vlastní zkušenosti můžu říct, že to většinou nefungovalo, jo? Protože ta firma, která udělá jenom tu analýzu, tak to aspoň podle mých zkušeností většinou neudělalo dobře, protože věděla, že to nakonec nebude programovat. Takže já jsem se setkal spíš s případem, kdy se dělal zkrátka v rámci toho projektu a jedné ceny, jak analýza, tak ten samotný software. Já bych ještě dodal u těch Karlových varů. Tam, co jsem vyzvídal, tak ta analýza zabrala možná nějakých 70%. Ale tam, když se do toho počítalo, nejen analýza, to, co si zrovna teďka zmínil, ale hlavně designové studie. Jo? Studie designu, uživatelské testování a všechny tyhle ty věci. A podle toho pak ten projekt vypadá, že? To mě taky překvapilo, že tam vlastně nemáš nějaké wireframey nebo jako uživatelské testování. Jestli skutečně ti uživatelé jako si dokážou z těch
UX diagramu, teda z těch class diagramů a tak jako všechno vyčíst a odsouhlasit ti to. No tak to už právě řeší v rámci toho návrhu, tohleto. Jo, v rámci návrhu řešíš už konkrétně ty obrazovky a můžeš z toho dělat nějaké prototypy a můžeš je testovat. To už je právě ta vyšší úroveň té abstrakce. Jako na úrovni té analýzy úplně té základní, to, co to má dělat, tohle to neřešíš, to je vlastně no, až tam víš. Jako když si to vezmu úplně do detailu, tak ty děláš analýzu a tam vlastně říkáš, jak mají vypadat třídy, to je už poměrně jako... Tak to si jenom ujasňuje procesy, ne? To jsou ty business procesy. No business procesy já vím, ale však, jestli se nepletu, tak na tom slide bylo, že děláš návrhy tříd, ne? Já myslím, že to bylo asi jenom zjednodušení, protože tady vůbec tomu dělat class diagramy má předcházet věci jako uživatelský výzkum, business analýza a podobně. Jo? Takže až děláme třídní diagramy v analýze, tak už většinou jsme rádi. Jako. Bych taky čekal, že vlastně první, co bude, je ten popis vlastně uživatelský, kde on musí uživatel představit, že tam bude mít nějaké něco, co zmačkne a to bude dělat. Samozřejmě, až se udělá specifikace toho zadání, tak pak se pokračuje dál. Výzkum, business analýzy a tak, tak teprve začneme vůbec dělat design a vůbec strukturu těch vnitřních dat. Pokud není vlastně řečeno, co vlastně má obsahovat to, a to je jedno v čem, v jaké databáze, v jaké třídě nebo v něčem, tak to by měl být začátek a pak teprve by se to mělo rozvinout postupně. Že tady už to bylo už docela rozvinuté, ta analýza byla docela jemná. Že většina těch uživatelů, co já mám zkušenost, tak je schopná si to představit na úrovni, budu tam mít něco jako tlačítko a to zmačknu, ale vůbec jaká si třída, to jim ukáže člověk a to... A to vzpomínal třeba, že to právě tam textový že? No však říkám, že vlastně pro uživatele má význam jenom ten textový popis, no. To ostatní je jakby interně pro toho analýzy. Já jsem to tak, že výstupem jakoby Pepovy práce je jakoby nějaká sada diagramů nebo nějakých prostředků, které mu to zjednoduší, ale s klientem jedná na úrovni prostě fakt jakoby psaného textu. Jo. Jenom si ujasnit, že prostě od bodu A do bodu B vede tato trasa, nějaký popíše a jenom se na tom zhodnout. Jo. Ještě Pepo, ty jsi to, co jsi teďka ukazoval, tak je typuju asi nějaký vnitřní informační systém, typicky databázová aplikace asi, že? Ano, ano. Jo, jo, protože právě, jak se zaznělo, tak weby, analýza ve webu by měla zahrnovat mnoho víc než jenom definice struktury dat, jo? Že to je tam většinou to nejjednodušší. Já tě hrozně špatně slyším. Takové střekané to má, víš? Říkal jsem, že právě ve web designu, obecně ve webu, tam je takový rozdíl, že by v té analýze mělo být právě i ty ostatní věci kolem designu. Jo, že tam je pak definice té vnitřní struktury dat, těch entit, je pak to asi to nejmenší. Jo. Jestli se na tom shodne? Já jenom jako určitě souhlasím, když jsem jako jednal s klienty, tak oni právě měli hroznou tendenci začít řešit barvy, začít řešit, kde co bude tlačítko, kde bude menu. A to je podle mě právě špatně. Ta nejnižší úroveň té analýzy je fantastická v tom, že se od tohoto všeho odprostí. Že je to složitý toho klienta na to jakoby nějak na tu vlnu nastavit, aby to nefakt neřešil. Ale je to důležitý dostat se k těm opravdu důležitým věcem, co to má dělat. A pak až řeší tady tohle, to, co říkáš, jak to má vypadat, jak se to bude používat a tyhle ty věci. Na to pak můžeme diskutovat o zadavatelích, jak bývají problém s Dunning-Krugerovým efektem, jestli ho znáš, že? Ještě jednou? Dunning-Krugerův efekt? Já tě nerozumím. Říkám Dunning-Krugerův efekt, zažil jsi? Neznám. Ne? To je takové to, že člověk se pohybuje ve své vlastní mapě světa a jakmile se setká s něčím, co nesedí do jeho mapy světa, tak to okamžitě odmítá. Jo, takže s tím se designéři potkávají velmi často, že naráží na nepochopení, proč vůbec musíme řešit design. Jo, narážíme na to, že design rovná se grafika, což v mém světě se nerovná. Jo, a takové věci, že obecně vysvětlit někomu něco, s čím se nikdy nesetkal,
tak bývá problém. Zvlášť pokud děláš takové věci jako analýza, design a tak. Že... Jasně, to je pravda. Možná. Já bych měl ještě jeden dotaz, jestli můžu je to tak, že tu analýzu nějak uzavřeš, anebo se to vyvíjí společně s tím, jako, jak se přichází nové požadavky, jako feature requesty, tak jako máš zkušenost s tím, že se udržuje ta analýza tak, aby byla up to date, anebo se tím jako skončí, pak se začne programovat a pak už si to žije svým životem. Jo, no, to je dobrý dotaz. Ono jakoby vysněná varianta je ta, že ta analýza vždycky odpovídá té skutečnosti. Ale realita je taková, že aspoň ta moje zkušenost je, že v určité chvíli se to zkrátka rozejde a není už jakoby v silách a nedá se ani zaplatit to, aby ta analýza odpovídala té realitě. Takže taková je moje zkušenost. Ale zase setkal jsem se jakoby s projekty, kde byla analýza, celkem rozsáhlá, udělal se ten software na základě té analýzy, při tom vývoji se ta analýza jakž tak snažila jakoby udržet se, aby to odpovědalo té realitě, ale v určitém momentu kolabovalo a už se na to nešálo a začalo se vyvíjet. A za nějaký čas přišel požadavek na změnu, aby se tam doprogramovali nějaké věci, ale ta analýza neodpovídala. A protože to dělal nový člověk, tak to pro něj bylo dost jakoby komplikované se do toho dostat. Tak se ta analýza zkrátka zpětně jakoby aktualizovala podle té reality. Ale musím říct, že to je jakoby potom to nejtěžší a hrozně záleží na tom prostředí v té firmě nebo na tom hlavním analytikovi, aby dosáhlo toho, aby ta analýza vždycky odpovídala té skutečnosti. Já ještě poslední dobou vydávám docela takový trend, je to na mnoha různých platformách, včetně Drupalu, že se spojuje dokumentace se samotnou implementací. Jo? Že jednak začalo to tím, že se za dokumentaci kódu považovalo komentáře v kódu, jo? Doxygenová dokumentace, jestli to něco říká. A pokračuje to tím, že se například všechny tyhle ty entitní diagramy a podobně se generují zpětně z toho kódu, vždycky, že potřeba se na to podívat. Jo? Vím, že je to právě na různé platformy, včetně právě toho Drupalu, jo? Kde si fakt můžeme zobrazit stránku, kde máme pěkně zobrazený diagram všeho. Jo? Takže možná, že tohle to pomůže právě do budoucna udržovat ty projekty bez toho, abychom se snažili vyvíjeli takovou tu blbě obhajitelnou práci na udržování dokumentů. Jo. Já jakoby vím, že ten enterprise architekt, ten je asi nejvíc používaný, umí tady tyhle ty vazby s tou realitou, že mu dokážu mu postrčit reálný obraz té databáze a on si z toho vytahá ty vazby a ty tabulky a dokáže vygenerovat zpětně ten class diagram. A stejně tak umí i z té analýzy, nebo už jakoby spíš toho návrhu, udělat třeba datový model, reálné databázy. A tady takové přečerky to umí, ale takhle daleko jsem s tím nikdy nepracoval. A umí to z databáze, nebo by to uměl i z kódu? Jakože kdybych chtěl něco, kde databázy nepotřebuješ. To záleží na platformě. Ten enterprise architect umí třeba z dotnetovských, jak umí hoven, vytáhnout ty třídy, rozházet je do doklad, propojit je, komentáře vytáhnout, či tohle umí. A pak z toho vygenerovat třeba dokumentaci ve Wordu. Dá se to číst? Dá se to jak však. Ale dá se tam jako zase doplnit ty informace, takže jako nějaký základ máš, doplníš informace a máš relativně funkční dokumentaci. Já chci Visual Studio. Jo, Visual Studio taky má nějaké endok, nějaké nástroje, kterým to může vychrstnout ven v nějakém formátu, třeba hodnotu a propíkat. Myslím, že můžeš jako graficky. Jo, to lepší verze Visual Studio umí malovat samozřejmě. Celý enterprise architekt, když to namaluješ, vytvoří se třídy, všechno se to vygeneruje. Co? Profesionální teda. Tam je takový strašně jednoduchý class diagram, ale něco na úrovni enterprise architektu, myslím, že Visual Studio Enterprise, nebo je ta vyšší verze nějaká,
tak ta už to umí krásně generovat. Nějakou open source verze Argo UML. Nebo něco takového, něco jiného open source. To mi taky, no. Já myslím, že pomalinku asi už to, Josefe, jestli něco nemáš, ještě nějaký poslední dotaz nebo něco, tak my bychom možná dali slovo Honzovi ještě, ať má prostor představit Drupal. Tak chceš ještě ty něco? Já už nic nemám, ne. Tak díky moc za alternativní výstup, který se dneska povedl, díky Bohu. Vyzkoušeno do příště. Máme to vyzkoušeno, takže do budoucna možná tady bude jenom jako ten projektor, nějaký kom, a budeme všichni sedět doma. Sečetně se jim ospodě. Ještě bych doporučil, jestli ten přenos přenese správný potlesk. Ano. Já si děkuju. Pepo, díky moc. A uzdrav se, prosím. Jo, ahojte. Čau. Čau, měj se.